takže se nachystáme pomalý, už máme minutku, takže pojď. Jedničička. Co? Pěkně. Nachystej se. Tak, pojďme. 100. U billboardu levá 3 minus, do brzda pravá 5 odboč. Levá 3 minus, do brzda pravá 5 odboč. Vezmeme 30, levá 5, levá 5. 50, levá 4 nekat a 30 pravá 4. Levá 4 nekat a 30 pravá 4. Do levé 3. Levá 55. 100. Pravá 5 zleva. Pravá 5 zleva. 50, levá 5 na kostkách. Levá 5 na kostkách. 100. A brzda levá 5 do úzka, do pravé 5. A levá 8. Tahej. Pravá 5 a levá 8 tahej. 80. U billboardu levá 3 minus, do brzda pravá 5 odboč bacha. Brzda pravá 5 odboč. 30. Levá 5. 50. Levá 4 nekat. 30 pravá 4. Pravá 4. Do levé 3 a 30 levá 55. 100. Pravá 5 zleva. Pravá 5 zleva. 50. Levá 5 na kostkách. 100. Brzda levá 5 do úzka, do pravé 5 a do levé 8 tahej. Pravá 5, do levé 8 tahej. 80. U billboardu levá 3 minus a do brzda pravá 5 bacha odboč. Pravá 5 odboč. 30 levá 5. 50 levá 4 nekat do pravé 4 a do levé 3 a 30 levá 55. 100. Pravá 5 zleva. Za ní 50. Levá 5 na kostkách. 100. Brzda levá 5 do úzka, do pravé 5 a do levé 8 tahej. 80. U billboardu levá 3 minus, do brzda pravá 5 odboč a pojedeme do cíle. Pravá 5 odboč a jedeme do cíle rovně.